Ráno, já vás vítám u tohle z toho videa a dneska to bude úplně obyčejný vlog, víceméně ze školy a tak, protože mi začal nový semestr, už teda jako před 14 dny, ale říkala jsem si, že bych si to chtěla ještě nějak jako zažít, prožít, vědět, co vlastně se ode mě tak nějak očekává v jednotlivých předmětech a až pak vytáhnout kameru. Takže teď, když se natáčím, tak mi začíná třetí týden. Jsem teda teď v druhém semestru na magistru. Už jsem to říkala v podcastu, ale řeknu to i tady. Mám z tohohle semestru docela dobrý pocit, ačkoliv mám víc kreditů, než jsem měla ten minulý semestr, tak mi to přijde takový přijatelnější. Každopádně, ale já musím pomalu vyrážet, protože mi škola začíná za 10 minut musím vyrážet. Už mám dneska po škole a já letím domů, jdu tam natočit nějaký věci pro Reels na podcast, který vyšel včera a mám na to zhruba 2 hodiny, protože potom večer kolem 5 jdeme s Petrem na hokej. Já vám to vysvětlím doma, to je takový celý komplexnější. No ale každopádně škola utekla úplně jak nic dneska a venku je úplně nádherně, takže já se těším, že se trošku projdu. Já vás zdravím, už jsem doma. Potom, co jsem dorazila domů, tak jsem ještě šla koupit kafe do našeho kávovaru, protože my si žijeme jako na jednu stranu jsme hrozně studentský tady na tom bytě, ale na tu druhou stranu máme nejvíc fancy kávovar, co kdy jako studentský byt viděl. Je tam hustý ten Evolve, třeba u mě. Když jsem jako začínala bydlet v Praze, tak jsem si kupovala instantní kafe. A ne jako Chibo nebo nějaký jako lepší, ale takový ty jako nejlevnější, jo, co prostě jsou třeba v Lidlu za 40 korun. Nesuďte mě, už taková nejsem. Ale potom vlastně všechno začalo poli s takovým tím kapslovým kávovarem, s tím, že já mám teda hrozný problém jako s kapslema, ale ona někde koupila takové jako, že to můžete používat pořád, jenom si tam nasypete vlastní kafe, ale je to na bázi kapslí, takže to jsme používali. No a potom všechno začal Benny s tím, že dostal k Vánocům kávovar normálně jako zrnkovej, to je fakt jako velká věc. Co tady pijem teď my? A já jsem doposud tady popíjela jejich kafe, který tady ještě měli. Teď už byla řada na mě, že mi řekli Monico, jako je čas. Je čas přispět do domácnosti, tak jsem šla koupit kafe. No ale, já jsem teda přišla teď domů a mám strašně málo času. Ráda bych natočila nějaký ty reels k podcastu Produktivita, který vyšel včera. Chtěla bych natočit 2, tak uvidíme, jak budu úspěšná s tím. A pak večer jdeme s Petrem na hokej a ta věc, o který jsem vám říkala, která je taková na tom Jeje, někdo to napálil do tramvaje. Ta věc, která je na tom komplexní, tak pokud sledujete Petra, on natáčel video, kde jsme fandili rozhodčím. Já jsem potom teď taky chtěla natáčet vlog, ale nakonec jsem si řekla, že stejně to podstatný bude řečeno v tom Petrově videu a že už to nemá smysl to dál jako okecávat ještě z toho mýho úhlu, protože jsme ten úhel vlastně sdíleli. Zkuste si nekoukat se z okna pokaždý, když se venku něco děje, když máte prostě okna přes celou stěnu, jo, takhle. To prostě jako a ještě mít okno na takhle rušnou ulici. Jako nejde dělat mrtvýho brouka, když máte před barákem 3 policie. Všelá, Ježiš. Ola. Ach jo. To mi chceš říct, že ses nikdy nenatáčel v posteli? Možná to ani nemám. Jako dostanete se taky někdy do situace, kdy ležíte v posteli a nad váma leží tahle obrovská věc, stativ, natáčíte se prostě u toho, jak jste v posteli? Protože pro mě je to takový hrozně automatický, říkala jsem si, musím natočit reel, takže mám nějakou myšlenku a pak jako jsem se to i nastavila a říkám si, dělají tohle i jiný lidi, nebo ne? Máme 5 hodin a nevím, kdy máme sraz, nějak jsme si to úplně nespecifikovali. Stále to nemáme specifikované, online před hodinou, výborně. Takhle to mám nejradši. Byla jsem na dnešek asi 5 hodin, protože jsem si nemohla odpustit večerní běhání. Pane bože, není nic lepšího, než jít o půlnoci běhat. Ale nějak mi nedochází, že chodím do školy a že musím vstávat do té školy. A ještě k tomu, dneska ráno, já jsem nějak nezvládla time management. A ne tím způsobem, že bych nestíhala, ale naopak, já jsem si nastavila budík nějak moc brzo. A vytvořila se mi tady taková skoro hodinová mezera, kdy jsem tady neměla co dělat. Ráno prostě. Já time management nedávám ani na jednu stranu, buď nestíhám, což je ta častější možnost, anebo prostě si to vypočítám tak, že tady pak hodinu koukám do stíhu. To je on, to je on. Já jsem chtěl taky naběhnout, že jako to je tady tu burka, to je ona. Dobrý den, vlogisti, vítejte u toho nejlepšího vlogu, který jste viděli v životě. Co jdeme dělat?
Jedeme na Spartu vychutnat si hokej, konečně i jako normální fanouškové. Já jsem byla v pokušení si vzít pruhovanou věc nějak. Úplně automaticky. Ale tak jde si to vychutnat do U2 Areny teďka pěkně nahoru, kouknout na pořádný hokej. Nazdar, zápas slunce. Ne, nebudu ti zpívat. Řekni, co jsi chtěl zpívat? Jsem v tuto chvíli v takém dobrém rozmaru, takém tom relaxačním, kdy člověk se odprostí od všech problémů. A tak občas generuju náhodné věci a teďka jsem měl chuť zpívat českou hymnu v němčině. Chci vyjádřit na kameru tvůj postoj, jak se tváříš na tom kameru. Já si něco řekneš a já nevím, že se budeš tvářit. Můj postoj jde vyjádřit jenom tím... Já tím výrazem, prostě, že ty se na to prostě tváříš, že tak no. To je pěkná nuda, to je fakt divný. No ne, není to nuda, je to prostě jako co? Jo, já to respektuju a předávám slovo do studia. A už přišel olomoucký kotel v všech 15 čtonech, tak to je Říkám si, že mi působí tak strašný alkáči v těch videích, jako, ale my to jenom na těch videích. Za poslední dobu jsem byla jenom s tebou a jenom na těch videích. Já to mám to stejný vlastně. Takže nedělejte si iluzi, že pijem tolik. Ano, nepijem. Vlastně nepijem tolik. Ne. Třetinu, před náma třetí třetina. Nemám co jiného bych říkala. Jedna jedna. Krásné ráno, dneska je druhý den a já hrozně nestíhám. Už jsem si nechala teď omylem ujet jednu tramvaj, protože jsme se s Petrem domluvili, že půjdeme spolu na oběd, protože máme spolu dneska hodiny. No a tak mu píšu někdy v 10, takže půjdeme spolu na oběd, potom dlouhá odmlka a on potom jo, tak já ok, super. A pak najednou oba, on je nějak moc hodin. Takže jsem asi tak během 3 minut, jen 3 minut musela se zbalit. A jdu. Ani nevím, jestli mám klíče. To nedávám nějak dneska ten život, dneska je to složitější. Už jsem tam měla být, mimochodem. Petr tady také ještě není. Dnešní time management, komunikace, 10 z 10, všechno vychází tak, jak má. Jsem ráda, že máme ve věcech systém. Dobrý den, vítejte u dnešního vlogu. Dneska máme logistiku a Petr dělá ve Photoshopu. Monika Říhová vloguje, všechno je v pořádku. Jako mě, on to měl být jenom jako B-roll, jo, takhle, aby se z toho ujmul, takhle, tak nevadí. Nedávám rozhovory. Jaký to je se znát s Monikou Říhovou? No je to strašně super, všichni to dělajte pravidelně. Třikrát denně užívejte a budete mít šťastnější život. Strašný shitstorm. Tak špatný, tak špatný. To nemůžeš ani dát taky tu hrůzu, to prostě nejde. Man. Už je 7, myslím, skoro. A já jsem přišla domů asi před 2 hodinama, ale byla jsem nějaká unavená. Takže jsem se usídlila. Tamhle. Teď jdeme s kamarádkou do sauny. Ne, že by se mi úplně chtělo. Nemá smysl, abych to nějak pokecávala. Jdeme do sauny, jdu se zbalit, musím vyrážet asi za 15 minut. Vše. Dobré ráno. Co na Praze neskutečně miluju. Když se ráno probudíte a zjistíte, že nemáte co snídat, tak si skočíte do obchodu, který máte 10 metrů pěšky. A ve mně málem zajela tramvaj. Skočila do žabky a jdu snídat. Ale je nádherně dneska. Je to žádná obecná kaše, jo? Na to nemám čas v poslední době nějak. Jsem ještě měla jeden úkol do školy.
přečíst si nějaké věci, takže to jdu dělat teď při snídaní, což není ideální. Situace si to žádá. Už vypadám snad víc jako člověk. Jdu do školy. Jsem tam dneska od rána do pozdnějšího odpoledne, od 9 do 4. Nebaví mě dnešek, protože první věc, co máme, tak máme dvojhodinový cvičení. To znamená od 9 do 1:30 a prostě jeden předmět, který teda je rozdělený do dílčích částí, ale i tak je to takový. No a budu se jako dneska do školy, takže se připadám elegantně. Bude pěkně zavřet. Já jsem toto video zase zapomněla ukončit. Takže to ukončuju tady takhle. Při editu vydávám to asi za hodinu, takže to je všechno. Mějte se krásně a uvidíme se zase v příštím videu.